dneska jsem si pozval do svého videa svého klana Jakuba, můžete se podívat na jeho Instagram, taky edituje a za každý edit mu dáme 10 korun. A mimochodem mě moc podpoříte, když mě budete mít v shopu pod kódem Brumbán. OK, takže jak jsem říkal už v minulém videu, že si z někoho vyberu zase z komentářů, tak jsem si tentokrát vybral Tobias Gaming, který mi napsal opravdu moc hezký komentář, má u mě odběr, tak se tady zaslouží být. A jestli to chcete být i vy, tak víte, co máte dělat. Rar. Rar. Čau Jakube, tak jdem na to. Rar, yeah. Takže jdeme duba? Jdeme duba, přesně tak. Okej. Okay. Mimochodem, za každý edit ti dám teda 10 korun, takže opovaž se tam dělat nějaké blbosti, jo? Okej, okay, let's go. Jakube, jsi si jistý, že chceš jít tam, jo? Jo. Yeah. Okej, okay. Zkusíme teda vyhrát a teda doufám, že to nebudeš dělat nějaké ty svoje edit kurzy, jinak jako... Se natěžím trochu matra. Jo, jasně. Ne, já mám borce u sebe. Do perčic. Já mám toho nový Ferrari. Pojď, jedit. Pojď. Jedit. Nevíš náhodou, kolik jsi udělal zatím editu? Zatím ani jeden. Dobře. Oh no. Oh no, tak... Ah, já dostávám všet... Ne. Mám 50 hápek. Do prčic, já mám... Oh ne, to dáme, klačeme to. Teďka Dream Speeder Music. Celý duo je tady u mě. Ty jste neviděli. To let's go. Můj klon má můj set. Let's go. No teda, můj set. Náš set. Ano, náš set. Pojď. Dopr. Stačí. Nebudeš dělat edity. Ne. Žádné takové. Stačí. Kdo tam padáš? Nakladák. A jdu pryč. Tak já jdu. Ty jsi trošku daleko, ty jsi trošku na mě vykašlal, ne? Ne. Já se vrátím, neboj se. Okej. Okay. Co dva, jenom mrtvý? Nice. Oh no. Ne. Nevadí. Prostě uspreju, ne. Nevadí. Yes. Let's go. Oh. Nice. Let's go. Okej, okay, jdu tě zvednout. I když moc se mi nechce, když, no. 10 sekund jenom, Brumba! Ne! Brumba! Prosím, ne! Ne! Já to tam ještě chvilku vydrží, ale to... A už je dobré, to už si dělá minulou... Tak, kam budeme vypadat? Pojďme sem, pojď. Dva týmy, pozor. Jo, ježiš, on má něco jiný, WTF? Já mám reagenu! Co to je za zbraň? Kámo, můžeš přestat... Lidi tady hlavně budou. Why you bully me? S tím prostě nepřestane. Oh my god. Let's go. WTF, jak jsi to udělal? A jo. Vyskoč s tím a použij to. WTF. Tam jsou lidi, tam vzadu. Tady. A to je zase týpek. Kam šel? Ne, není v tom buši. Holo? What? Kam ho nešel? Nevím. To mi vypadáme úplně stejně, to je hustý. Podívej se na mě. Oh shit. Ty jo, ale to Ferrari si jako, vidí jako docela pěkně, to je normálně Niki Lauda. Let's go, už mám menší pink. Kámo, já radši nechci vědět, co tady dělá s těma stříčkama, opravdu. Co je tohle mimochodem? Oh shit. Aha. Jdeme asi fightit, ne? Jo, jdeme. Neboj se, už jsem u tebe skoro. Já jsem tebe neudělal neviditelný. Nevadí. Co? Kámo, já to edituju celou tu dobu, je to na jedničce, ale ono to není neviditelný. Potřebuju železo. Asi. Nevidíš někde týpky? No, vůbec nikde. Střívíš? Jo. Ok. Tam nikdo není? Ne. Je tu žralok, pozor. Já vím. Ale dávej pozor, ať nepolkneš bez rojení. Pojď, chlape, pozor. Tady. Já flikím. Ne! Mě vzalo UFO! What? Dobré, už jdu za tebou.
Je to ležitá. A už není žralok. Co měl? Ne, nic. Jako co žralok? No. On tam něco má? No, jasně. Ježiš. Stupid! No, tak to jde vidět, že hraješ víc teda ty publiky než já. Týpek? Jo. Minus 24, jo, tady u mě. Ok, ležím. Má Ferrari. Co dělá, co si myslí? Kde je? Dead, let's go! Nice. Not. Okay. Oh, Lambo, pojď. Ne. Ne, Ferrari. Promiň. What? To jede hodně. Kámo, to je 120. Crack. Nice. Let's go. Já si vezmu ten big. Jo, no tak. Ne. Ne, mě vzal. Mám to se jeho. Dobre, už jsem dole. Skáču. Oh. Pojď, jdem. Já byl se na fairfka, se nebojím. Pusti na něj. Ne. Já byl se na fairfka, se nebojím. Pusti na něj. Jakube. Dáš to? Nevím. Aha. Já ti věřím. Nice, let's go. To dáš. Musím. Nice. Let's go. A ještě vezmu kartu. Já tě rybu. Jo. Oh můj bože. Ne. Okay, a my prostě... Udělá na schvály. Udělá na schvály ten kluk. Jak se mám dostat k tomu vanu? Jo. Určitě cestou tím, že budeš elitovat. Mm-hmm. Kamo! Dobré, ještě tu joku, ty jo. Co ještě mu to? Proč? Ne, to bylo tak blízko. Okej, to bylo teda pro dnešek všechno. Doufám, že jste si video... Ty vole, prostě zase Jakub sně. Doufám, že jste si video užili. A editor teda spočítá, kolik teda dostane peněz. Nechci to vědět. No a uvidíme se v další videa. Čau.